Ahoj, děti. Jsme na straně nadepsaného 4 a čeká nás třetí cvičení. Prosím, přečtěte na hlas zadání. Chvilku počkám. Přečti a opiš. Takže nejdříve si společně přečteme slova, která budete za chvíli opisovat. Čteme. Stela. Kola, mléko, hledá. Jsou to náročná slova. Takže prosím, přerušte video, opište a vraťte se, porovnáme řešení. Tak, jdeme porovnávat řešení nejdříve slovo stela. Postupně jste psali s t -l a Všech pět písmen. Výborně. Mezeru jste dodrželi. Další. Škola. š k o -l a Háček. Taky tam je. Dobrý. Mléko, M, L, -e -k O, dlouhé E, máme čárku. A poslední, hledá, H, L, E, D, A, opět dlouhé A, čárka je, je, výborně. Takže jste zvládli třetí cvičení, gratulace.